můžem, 5-5, jeden. Jdeme jít na jeden! A pomlčí, já mám kartu, ty máš hůbu jenom. Vrnek, Milan, vrnek, patrko! Vrnek, vrnek! Deset odehraných. Eda! Sam! Dobrá práce, jeden mozet! Modrá, modrá! Haro, děleš, haro! Modrá, haro! Vykopíš mu to, modrá! Jak? Je tam, jo? Ani já jsem neviděl, já myslím, že to dobou. To nikdo neviděl. Šest do konce. Sam! Zada! Oho, co to? Ať to ne!